Ahoj cestovatelé, vítejte při sledování dalšího výletu po Česku. Máme 17. listopadu, den boje za svobodu a demokracii, no a já jsem se vypravila na česko-rakouské pohraničí, do oblasti, kde do roku 89 probíhala tzv. Železná opona. No a jsem momentálně v obci Čížov, kde zůstal jako památník kus tady téhle železné opony. No a můj dnešní výlet bude směřovat do Rakouska, k hradu Hardek a potom to otočím zpátky zase na Moravu do Vranova nad Dyjí. Dnešní výlet by měl být asi zhruba 17 km dlouhý, no a po cestě mě teda čeká několik zajímavých zastavení. První zmínky o obci Čížov pocházejí z roku 1323, no a místními pamětihodnostmi je tady tahle nedaleká kaplička Panny Marie Bolestné. Takže já teďka už směřuju k tomu památníku na železnou oponu. No já jsem do obce Čížov dojela autobusem, ty jezdí ze Znojma docela pravidelně, takže se sem dá dostat i bez auta. Nacházím se tedy na místě, kde jsou jediné pozůstatky v České republice po železné oponě. Je to památník, bylo to tady tak necháno jako memento na dobu nedávnou. V roce 1951 vstoupil v platnost zákon o ochraně státních hranic a začala být budována takzvaná železná opona na česko-rakouských a česko-německých hranicích. Pásmo 2 až 6 kilometrů do vnitrozemí, do našeho vnitrozemí bylo vysídleno, no a vznikly tu tady tyhle ploty s ostnatými dráty. Do 60. let tu ta hranice, ta železná opona, byla opatřena i elektrickým vedením o 1000 voltech. Za tím pásmem těch plotů tak byla zoraná půda, aby bylo vidět stopy těch, kterým se případně podařilo dostat se přes ty ploty. No a potom ještě bylo několik dalších kilometrů až na tu skutečnou hranici, kde ti pohraničníci ty běžence mohli pronásledovat. V letech 1948 až 89 tak zahynulo na 390 běženců. No a z těch pohraničníků tak zahynulo 654. Z toho ale jen 10 během pronásledování běženců. Ostatní zahynuli třeba sebevraždou nebo špatnou manipulací ze zbraní nebo případně také kvůli tomu elektrickému vedení na těch plotech. Součástí železné opony byly také strážní věže, tady téhle se říká špačkárna, je tu od roku 1951. Zde v budově bývalé celnice tak je teďka návštěvnické centrum správy Národního parku Podyjí. No a já teda teďka už budu vyrážet konečně na ten výlet směr Hardek a tady na tom rozcestníku je napsáno, že teda 4 kilometry po modré směr Hardek. No a já po cestě ještě potom odbočím na tu hardekskou vyhlídku Hardek Várte, ze které budu mít výhled, doufám, tady v témleze, že budu mít výhled teda na to údolí s hradem Hardek a vlastně na rakouskou stranu. Takže já teda symbolicky překračuji železnou oponu a mířím teda na tu skutečnou hranici. Já jsem došla na hardekskou vyhlídku, tady pode mnou je údolí, kterým protéká řeka Dyje, která je také zároveň hraniční řekou. Zde probíhá hranice mezi Moravou a Rakouskem, respektive Českem a Rakouskem. Na druhém břehu už je Dolní Rakousko a hrad Hardek. Název Hardek pochází ze staroho-německého slova hard, což je les, a ek, skála. No a tady tahle vyhlídka tu byla postavena v roce 1885. Tehdy se jmenovala Luitgardewaard, neboli Luitgardina vyhlídka. Po druhé světové válce tahle vyhlídka začala chátrat vzhledem k tomu, že tohle území již bylo za železnou oponou, takže schátrala a v roce 1990 byla zrekonstruována rakouským turistickým klubem a věnovaná právě Národnímu parku.
řeku Podyjí. Takže já jdu zase na tu hlavní cestu a budu pokračovat po Modré dolů k řece Dyji a na hranici a ke hradu Hardek. Sestoupala jsem k řece Dyji, k hraničnímu přechodu, k mostu hraničnímu tady v obci nebo městečku Hardek. No a tady tahle oblast byla po všeobecné mobilizaci 23. září 1938, tak tu probíhaly boje. Čeští pohraničníci bránili tu hranici před německými nacistickými vojsky. A potom teda tahle oblast byla zabrána a v době komunismu, tak tahle oblast byla nepřístupná, protože se nacházela za železnou oponou. Opět budova bývalé celnice, teď je tu správa Národního parku a informační centrum do září je otevřeno, teďka v listopadu také není otevřeno. No já teda přejdu tady řeku Dyji, překročím hranici a budu v Rakousku, v regionu Dolní Rakousko. Za mnou je stará celnice tady na rakouské straně, ze které se stalo takové informační centrum. Je tu sice návod, jak se dovnitř dostat přes kód, ale dneska jim to asi nějak nefunguje nebo mají zamčeno. Každopádně tu jsou informační tabule a mají tu i propagační materiály týkající se tady téhle oblasti Hardegu. Tak jsem si myslela, že si tu dám něco na jídlo na oběd, ale mají zimní pauzu až do dubna. Až do 1. dubna je tady ta restaurace zavřená. Já jdu teda prozkoumat tady tohle nejmenší městečko v Rakousku, nebo v Dolním Rakousku. A je to teda klid, skoro žádní turisti, asi kvůli tomu, že i ten hrad je teďka zavřený. Takže já se tu projdu kolem hradu a potom budu směřovat dál, směr Felling. A potom zase na hranici do Česka, směr Vranův nad Dyjí. Takže jsem tušila zavřeno. Já předpokládám, že sezóna na prohlídku je tu do října nebo aspoň do září. Tady ten hrad byl postaven, nebo tvrz původně tu stávala od roku 1145 a patřilo to pánům z Plainu a Hardegu. Když se ten šlechtický rod vymřel, tak se střídali vlastníci a hrad se rozšiřoval. Po 30. válce začal pusnout a v roce 1754 hrad poškodilo silné zemětřesení. Od té doby chátral a až potom později ve 20. století se začal trochu obnovovat. Nyní je uvnitř malá expozice zaměřená na mexického císaře Maximiliana Habsburského a také jsou tu tam některé místnosti možné k prohlédnutí. Je to většinou bez průvodce, na vyžádání s průvodcem. Tady hned naproti hradu tak je hodinová věž s malým domkem. A hodiny očividně nefungují. Takže já teďka budu pokračovat dál po Modré, po nějaké rakouské Modré, směr obec Felling. Takže do Fellingu 5,5 km, hodina 25, údajně, tak uvidím, jestli je to hodina 25.
Došla jsem do Fellingu přesně po hodině z Hardigu, takže žádná hodina 25, ale hodinka, dá se to zvládnout. No a teďka tady někde by měla být odbočka na cestu, tuším po modré, směr pozemní hranice, zase do Česka. Taky tu mají památník padlým hrdinům z první a druhé světové války. Asi to vnímají jinak než my Češi. A jinak potom teda tady se odbočuje směr Vranov nad Dý, směr přechod. 2,5 hodiny údajně, tak uvidím, kolik mi to reálně bude trvat času. Mím tady památník těm, kteří byli po druhé světové válce vysídleni z Vranova nad Dyjí Němcům v rámci takové jako české odplaty za příkoří během druhé světové války, tak Němci, kteří byli vysídleni z Česka nebo z Vranova nad Dyjí, tak ty přijalo městečko Hardeg. A já už teda mířím na českou hranici, tady je tady kousek. Takže opět překročuju hranici a teď už jsem zase v Česku, respektive na Moravě. Rakousko je za mnou a vracím se do Česka a směr Vranov nad Dyjí. A nejdřív mě čeká vesnice Podmíče a potom teda Vranov nad Dyjí. Potřebuji se dostat na náměstí na autobus 5,5 km odtud. Došla jsem k bráně zámku Vranov nad Dyjí, státní zámek, národní památka, a jak se dalo předpokládat, tak teďka v listopadu už zámek není otevřený, otevírací doby jsou od dubna do konce října. No a teďka se vstupuju dolů do městečka, jednak na autobus a jednak se ještě podívat teda na panorama zámku ze spodu, kdy z toho spodní části je mnohem hezčí pohled na celý zámek. Došla jsem na autobusovou zastávku ve Vranově nad Dyjí, za mnou je nádherně vidět zámek, no a zde svůj dnešní výlet ukončím. Doufám, že se vám líbil, pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte a odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu. U příští videa zase. Ahoj.